Dobre, asi to je hore čisté. Dobre, máme Dčko, skúsme to nejako zakempiť. Tank sem jede. Pěchota nám jde na Bčko. Pěchota na B nám jde. Jak tam je? Já jdu dovnitř, do zeleného krámu. Carlos, presne pred tebou bude. A bacha, teraz ho môžeš na pravej strane, v pravej budove. Vevnitř jsou tři v tom zelený bunce. Dvě vteřinky. Jsem dole. Jo, Miloš to byl, Miloš. Dobrý. Budka je prázdná. Delta na F. Sklad Delta na F. Tank na nás jede. Z Ečka. A nemáte míny náhodou tam niekto? Asi neviem čo. Mám. Skús tam hodiť nejakú jednu, dve, tak nejako tak poblíž. Pěchota nám zase jde. Bez hory, já jdu nahoru na tu skálu. Mácha ide na vlajku, ide peši s motorkou. Tank dole. Že vraj nám berú Ačko, ale myslím, že to nie je naša starosť. Dobre. To Ačko je špatně, že nám se brali? No Ečko mají prázdný. Máme tam naši pěchotu. Já jim jdu pomoct zabrat to Ečko, když jsem tady u toho. OK. Máme tady náš na Ečku, je náš. No, já jsem ti hodil náboj akurát. Skorpi. No já si pak přeskočím. Já jsem teď plnej, víš, já jsem se narodil. Kako je naša? Dobre, stiahnite sa na Bčko, je úplne prázdne. Jo, jo. Zatlačme ich. Jsem dole. Na F-ku jsou tank a APCčko. Sa mi teraz stala taká dosť zaujímavá vec. Na Ečku zase ranec pěchoty, ale to nás asi nezajímá. Som skočil z hora na potrubie, akurát to niečo zhrachotilo, normálne mi potrubie bolo pod nohami. Ečka jede tank na Dčko. Ups, máme tu tank.
Z odečka ide tank. Pechota ide vrchom. Delta na F. Skôr máš tú krabicu dole. Mám to tu čisté, Jo. môžete ísť na mňa. Tak, nie. No prdia. Dobre, tak tu máš krabicu. Jo, Ečko nám bliká. A něco sem jede? Já jdu na Ečko pomoct. Teda na Bčko, kecam. A pěchota rovněž je. Jde nám sem pěchota. Na Dčko. Hofo pěchoty. Odkud, Pajo? Ze spoda z Fka. Hafo pěchoty kucí. Ty vole, dostali mě, jdou nahoru už. Jdu ze spoda. Já tě zvednu. Ty vole, to není možný. Jsem dole, jednoho jsem dostal, druhý dostal mě. Já jsem do něj vysypal zásobník a on ne, ani hit, ty vole. Ešte dole. Stíhačka voľná. Helina letí. Helinu treba spotovať, koľko to len ide. Někdo nám ji označil, tak snad toho dostane Javelin. Jo, dostal jsem je. Ačko nám padá. Na Fku je tank. Bčko nám bliká, všetci na Bčko. Jdou sem. Jeden sa pokúšal, ale Na neprešlo. Bčko je přímo vlajky. Nevidím ho odtiaľto z vrchu. Vybehnite Zatím na mám Bčko bedínka, všetci, ja to počochnem z hora. A skipfire. Paráda. Ale stále to stúpa. A za bedínkama je, za těma kontejnerama. Áno. Ja som si istý, či není tu. Jeden už je. Asi obávam sa, ale áno, ešte sú tam. A je ich tam celkom dosť. Dvaja. Normálne medzi kontajnermi. O, tady je Dobre, místa. jeden tuhý, Carlos, ten je tuhý pred tebou a Jo. to je všetko. Čisto Jo, dookola. Bacha, rúti sa nám tam tank od Ečka. Pozor, nechoďte rovnou cestu. Ideš. Ty vole.
Mozok je tam někde. Pejno šklídek dosť mohutne vyhrávaný. Paráda. Teď. Tank jede z Ečka. Stíhačka Ty voľná. vole. Zase mozok, ty jo. Bacha, je tam tank. Tank, je tam spousta pěchoty, zaší se zase macák. OK. Ne, já to tady jenom odstřeluju. Je tady jenom pěchota, jde. Tak pojď. A je tady za nad tebou někde. A ještě na levé straně. Ty vole. Pod náma je tank, na tom Dčku. Jak tam přijedeš, tak nalevo. Ak je niekto mŕtvý, môžete na mňa, vidím na tom, z hora. Jdu. No, jdem to zabrat. Ty vole, mě to neoživuje. Ty vole, to není možný. Ty vole, ten mozok mě sere. Proč ho dávají? Nám sebrali všechny vlajky jako. Áno, je toto Dčko pod nami. Zůstaň zakempený. Delta Cčko. Všetci naraz, ale spolu musíte ísť. Toto nejde, že jeden po druhom, to je kokotina. Jsme tady spolu. Dobre, som vás nevidel. Super. A za tebou někde je furt a tank. Ja som tu nejakou turistu. A to v dole. Tomu byl přímo před hlaveň. Jak ste na tom? Na dole. Skúste to Bčko. Normálne sa na to vykašlite, choďte na Bčko. Natlačte sa na Bčko všetci. Carlos ide k tebe, aj do piči, BMPčko ma zabilo. Carlos ide k tebe niekto. Mám, jsem dole. No. Ja tiež BMPčka nejaké zo spodu. Takže Proč bez jsem ne. tam zůstal, je to na sere. Hej, počkaj, pomalšie. Dobre, paráda, choď. Dobre, som na Bčku, takže poďme to Bacha, zobrať. baťáku na. Delta F. Jednoho zlikvidoval. Aj, tu je traja sa, tu veľa ich. Tyhle, tam je jich na tom Bčku teď. No, musíme kamkoľvek inám. Od Bčka, hocikam preč. Hej, vyštartni na Ečko, trebárs, alebo ja neviem, ak to máš ešte ktokoľvek, choďte na Ečko. A Jimmy tam je za očkem chuj jeden. Ečko už niekto berie, takže už netreba. Vlastně. Hop.
Rázor. Ty vole, to som Máme krásný. skoro asi, čo? Začínáme prohrávat, chlapci, jako táhnu vás dolů. Konečně pořádná vražda. Dobre, od Gčka naspäť. Ta technika nás tady prudí jako svině. Jo. Ty vole, tank. Díky. Uá, 1 sekunda. Bacha, jde vám tam jde tank a BVPčko. A pěchota. Idem na E, hej. Dobre, poďte na mňa. A máme je na Dčku. Joj, podříznul jsem Jimmyho, mám radost. A zase jsem dostal hezku. Dobre, a hneď tie naše vlajky, tie plechové tam s potrubiami. Tak máme na Dčku. Ajaj, tank ma zabil. Pozor, pozor. Ečko nám berou zase. To je jenom pěchota tam. Ne, hovno, tank a Helina. Stíhačka voľná. A kurva. Co ti tam sundal, mačáku? Tank. Cčko pod Já útokom. tě mám oživit. Ty to Ne, máš kašli na, ne, to určite ne, kašli na to. Ten mozog mě dává dneska celý večer, tyjo. Jo. Jde po mně. Amo, tu máš. Ty vole, A kurva zase. tak mě dostal zase, no. Mňa tiež. Dobre, paráda, ale vytlačme na to Ečko, už tam nikto nebude, iba ten tank. Tam keď vybehneme teraz, tak musíme začať. Na Ečku. Pojďte na Ečko, spawn. Není tady tank ani... Dobre, Ečko. Mě už to Jsem byl vyjde. taky, no. To se na mě Faja pěkně spawnul. Po druhý jsem to taky na tebe spamnul, že jsem nezdechnul. Dobre, máme Ečko. Oni tam mají No, hlavní ešte tu je jedno. bázi, nebo... Alfa za mnou. Na mě ne, já jsem se narodil na bázi. OK. Oni tady mají... Takže asi statek naše, garáží no. vzadu, jak je motorka naspawnovaná. Tam mají... Asi normálne naše vlajky. Dčko nám berou. Spawnuju tam. Som na Dčko. Dobre, máme to. Ečko zase padá. Ja zase zakempím niekde hore. Na Já Ečko pomoct ide ne. motorka. Nebo já budu tady s Lídem. Aha, na Ečku. No, trebárs. Alebo F-ko skúste, to je tak blízko. Když na to Ečko chodí, tam je většinou pěchota. Skorpi máš pod sebou. Áno. Ale díky.
Má jeden vám na Dčko BMPčko, nebo co to je? Ty vole, no to jsem celek. Teď to teda dobře. Tečko pod útokom. Na Bčko nám ide pechota. Jo, jdu po ní. Už není treba. Výborně. Ale ne, ešte pôjde, ide tam oné, z okola, z druhej strany a od chrbta ti ide jeden. Už to mě Kurva, to prežije. Aj spredu. mám ho dole a ze druhé strany. No aj všetci sú načatí, ale ani jeden dole. Aj, ma dostal. Bčko, ale tam Bčko, no, treba normálne. Nejakým zrušiť ten tank. Ty vole, ten mozok vidí za roh, ty vole. 6krát už mi dal mozok, vole. Sorry. Áno, aj mňa už dostal mozog. Ale on si v tanku. On môže. Poďme si zobrať inak nejakú vlajku, ktorúkoľvek. Ja neviem, skúsime F-ko. Dobre, F-ko už máme. Na Dčko nám běží pěchota. Tak asi Bčko. Opla! Pěchotu máme na Dčko. No, máme ju celkom duže pochopit. Tvé hektikor mě sejmul vlastního. Ty krávo, já jsem spáchal samovraždu. Gratulujem. Som na Dčko, môžete na mňa. Ty vole, všetky vlajky. To je velká bída teď, no. Je ma počuť vôbec? Jasné. Ja už v druhej tak nebudem hrať. Pokud na nás cílí jako. S obou stran po nás jdou. Takže zdrhajme kamkoľvek, poďme Bčko. Strážný Všetci Bčko, nechajme im to. Do prdele. Od směrem na Háčko naše, ta strážní budka. Ops, ja som to schyral. Mozog, kurá, ale ten tam kosí teda, ten narobí dosť roboty. Ty vole, už jsou na tom Dčku. Dobre, skúsme F-ko, alebo Ečko, alebo niečo také mimo. Bčko už niekto berie, takže poďme F-ko. Dčko je naše. Bčko som myslel. Golf na F-ku. Ako Barbora. Bambus. Golf F. OK, hodinky nám. Máš tu áno. Opla, ja som dole. Na Bčku je ranec pěchoty. Sorry, schytal si odo mňa. Pojde. A od Bčka nám jde pěchota. Na D. Za sebou, za náma, za náma. Helin. Dobrý. Paráda. Dobre to je.
Ale ináč spamätali sa od polky hry. Dosť škaredo pritvrdili.